Dobrý den. Ráda bych vám představila aplikaci, která se jmenuje Nauč se pravopis. Je to aplikace vhodná jak pro první, tak pro druhý stupeň základních škol a je určená pro operační zařízení iOS i Android. Aplikace po spuštění vypadá přibližně takto. V zařízení Android bude mít trošičku jinou podobu. V tomto základním rozlišení zdarma nabízí 5 základních gramatických cvičení, trénování měkkého a tvrdého i v koncovkách a ve jmenovaných slovech, trénování je a ně, psaní s a z a dlouhého u. Po připlacení se lze přidat funkci velkých a malých písmen. Na začátku je vhodné si zvolit množství příkladů, které chcete procvičovat. To můžete zvolit buď podle počtu žáků, a nebo podle jiných situací. Minimální počet příkladů je 4 a maximální je 60 příkladů. Na začátku si můžete vybrat, který gramatický jev chcete trénovat. Například jen procvičování i v koncovkách, ale zároveň si můžete vybrat i více do funkcí, takže si mohu vybrat například tato 3 cvičení. Po vybrání množství příkladů a funkcí mohu spustit testování. A aplikace pak vypadá tak, že na každé obrazovce máte 4 příklady a 2 nabídky řešení. Takže když si nyní vyzkoušíme vyplnit náhodně jakýkoliv jev, tak zjistíme, že nám aplikace ihned dává zpětnou vazbu. Zeleně je ukázána správná odpověď, červeně špatná odpověď a ihned pod tím je i vysvětlení, proč je vlastně i odpověď špatná, případně dobrá. Takže vidíme, že vysoké napětí se píše jen ESHčkem a dole je vysvětlené pohlásce P se vždy píše jen ESHčkem. Podobně u naší špatné odpovědi, útočili žihadly, máme vysvětlené, že je to podle vzoru město. Tímto způsobem můžeme postupovat dál v dalších příkladech, dokud nevyčerpáme celé množství příkladů, které jsme si nastavili. Zde vpravo nahoře můžeme vidět naši úspěšnost v procentech a zároveň i v číslech, kolik příkladů jsme měli správně a kolik jsme jich měli špatně. Jakmile doděláme cvičení, zobrazí se nám statistika, respektive tato statistika se zobrazuje za celý týden. Pokud tedy aplikaci používáte pravidelně, budou se vám tyto sloupečky měnit podle toho, kolik cvičení jste již udělali. A tento sloupeček se bude plnit až do 100%, kdy aplikace usoudí, že jste tento jev procvičili dostatečně. Po připlacení si lze dokoupit i pokročilejší statistiky a zároveň i funkci lektora, který vám umožňuje dodávat různé další funkce a nastavení. Ve verzi zdarma je ještě takzvaný tahák, kde lze vidět základní vyjmenovaná slova a tahák na vzory podstatných a přídavných jmen. Pokud budete studentům dávat tento test, nemusíte se bát, že by se studenti do této sekce taháků dostali. Jakmile spustíte test, tak tento tahák vidět nepůjde a studenti už nebudou moci vyjmenovaná slova nebo vzory vidět. To je vesměs vše o této aplikaci. Nabízí se asi 2 řešení, jak aplikaci využít na hodině. Pokud žáci nemají možnost mít každý svůj tablet, je možné jim dávat tablet do skupinek a pomocí právě této statistiky vyhodnotit, která skupinka byla nejlepší. Případně lze tablet propojit s projektorem a tato cvičení sdílet a každému žákovi nastavit jeden příklad. Potom právě zde můžete nastavit počet příkladů podle počtu žáků a každý žák vyplní jeden jev.